Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petra Dvořáková. Dobrý večer. Paní Petra Dvořáková je dnes už renomovaná autorka, nositelka Magnesie litery, ceny literární. A mám pro vás dárek. A máte pro mě knížky svoje. To je krásný. Ano. Tak to vám děkuju mockrát. Jedna je, že tahle ta je... Jo, tohle to jsem se chtěl zeptat. To každý má svou lajnu. To jsou ty knížky, co vy jste teď začala psát pro mládež, jako? No, to je jako pro mládež. Každý má svou lajnu, to vypadá, že se v tom i vyznáte. No, to je totiž, ona je taková jako trošku neurčitá věkem. My jsme zjistili, že ji čtou od 12 do 20. Evidentně ta lajna nějak táhne. No, to chápu, takových knížek tolik není. Ale to tím je myšleno florbalová lajna, takže... No, to zjistí až vevnitř, chudáci. No, to zjistí až ale náhodou jako na ty puberťáky to fakt jako zabírá. Je, tak děkuju mockrát a za věnování obzvlášť, to mě těší. No ale tak vy jste začala svojí prvotinu a hned jste měla velký úspěch, že jo? No, jasno. Ale měli bychom asi říct, že to bylo taky tím, že vy jste měla jaksi o čem psát, protože vy máte takovej ten osobní příběh, jak se na spisovatelku patří tedy. No. Nabitej dramatickým dějem. Aspoň co já si teda pamatuju z toho, co jsem si tak u vás našel, tak jednak jste byla v klášteře, což se mi zdá velmi atraktivní zkušenost. No tak ono už je to skoro 30 let. Ale je to... Hlavní je, že jste tam byla. Ale je to, jo, a je to jako fakt dobrá zkušenost. No, druhá věc, oni vás vyhodili, že jo? Oni mě vyhodili. To mě je vždycky sympatický, ale já nemám nic proti klášterům, ale to vyhození vždycky mě je sympatický, že to je něco, revolta vůči tomu řádu nebo řeholi nebo tak, to mě je blízký. Pak jste měla poměrně vážný problémy s onemocněním svého dítěte, velmi vážný, že jo, šlo o život. Pak jste měla problémy se svým partnerem, dokonce jste přišla, myslím, jeden vám zemřel, ne? Jo, jeden mě zemřel, no. Čili vy máte za sebou tedy porci, řekl bych, která si žádá silný lidi, a na druhou stranu si myslím, že možná, protože máte tu sílu to, jak si pojmout, tak vám to Pán Bůh naděluje. No, víte co, já si fakt jako říkám, že to fakt tak chodí, že to člověk vydrží, no. A prosím vás, proč vás vyhodili z toho kláštera? No, to jsem se dozvěděla asi po 10 letech. Já, když mě vyhodili, tak já jsem tam v podstatě to tak jako odšpuntovalo, že ono pak odešlo asi půlka té komunity. Ale v zásadě proto, že až jsem psala tu svou první knihu Proměněné sny, tak já jsem, to byly rozhovory s lidma různě, kteří se nějak jako vztahovali k víře. Já jsem oslovila jednu svou už bývalou spolusestru. A bylo to teda fakt dlouho poté a ona mi přiznala, aha, že se mi chtěla tenkrát za něco pomstit, takže těm představeným nakukala, že se někde scházím s nějakým klukem a na to konto jsem šla. A ona sama vám to řekla? Jo, tak to už bylo, ona už byla taky dávno z toho kláštera. Taky vyhodili, jo? Ne, tam myslím, že to zbalila sama. Zabalila jo. Sama, ale... Ona vám to takhle přiznala? Jo, to my jsme, tak to už po těch letech jsme si jako neměli za zlý. No ne, tak no, na ta představa chodit si jeptiškou je lákavá. Jo. To má jako svou jedinečnost. To já. No. To já myslím, že jo, no. A i určitý dobrodružství. A já jsem byl totiž v klášteře asi měsíc. Fakt? No, a první, co jsem udělal, jsem se zamiloval hned, jak jsem tam přišel. A jo, jo. A u koho jste byl v klášteře? Františkánek. Aha, u Františkánek, vy jste byl v ženským klášteře. No, tak já byl dítě, mysleli si. Jo, tak. No, a vy jste byla u koho? Já jsem byla u těšitelek, ale tak my jsme pekli s Františkánama. A co vy jste tam dělali za práce? Všechno. My jsme přišli do Rajhradu, do bývalých kasáren, který v těch devadesátkách se vraceli. A já jsem no se to, tam... ale vy jste byla v klášteře jindy než já. Jo, jo, no. A tam byl v komunismu. No, tak já jsem tam byla po komunismu, což obnášelo. No, jo, tak to je takže my jsme tam jako docela dřeli, protože tam byly, ty sestry byly starý
A my jsme byli, že jo, bylo nás tam pár mladých, jako ta mladá krev, takže my jsme tam jako opravovali ten klášter. Na... Jo, vy jste dělali stavební práce. My jsme dělali stavební práce a dodneška si pamatuju, jak jsme tam v tom kostele tou zbíječkou něco jako rozmlaceli. No tak to my ne, my jsme byli Nobel klášter v komunismu. Moje sestřičky ty dělali koberec pro britskou královnu. Jo, takhle, no, no tak vy jste byl vyšší liga, no. No, no. Já jsem... Ale hned, jak jsem tam vešel, tak jsem se zamiloval do jedné sestřičky. A dotáhl jste to aspoň na Novicku? Nedotáhl, na nic jsem to nedotáhl. Já jsem byl rád, že jsem odtáhl potom. Ale... No a vy jste tu první knížku, vy jste si ji psala, jak... Vy jste měla koncept, že chcete psát knížky, nebo to vzniklo náhodně? To vzniklo náhodně, protože vzniklo to vlastně v době, kdy jsme... Ještě, no. Promiňte, zapomněli jsme říct, že jste byla anorektička ještě. Jo, to jsem byla, no. To máte narvaný ten život. No, to... jo... Tak no ale jako, tak, promiňte, jo, tak jo, jak to vzniklo? Tak já jsem seděla, že jo, my jsme se synem tvrdli v nemocnici, v podstatě, já nevím, 2 roky tak nějak jako na střídačku. A tak no, on je leukémy, že jo? No, uzdravil se, takže už je to dneska 19-letej habán a nic si z toho nepamatuje, což je taky jako je docela dobrá věc. Ale tak já jsem, když sedíte 2 roky ve špitále, tak jako potřebujete něco dělat s mozkem. A já jsem si říkala, že teda zkusím jako přemýšlet o tom, jak, nebo sledovat, jak ostatní lidi, když jsou věřící, jak se takovou vyrovnávají s tím, že je potká něco zlýho. Jo? Ano. Protože do té doby já jsem měla takovýto sebevědomý přesvědčení, haha, pán Bůh mě se vším pomůže, já všechno zvládnu. No a najednou přijde nespravedlnost. A najednou přijde ta nespravedlnost. No? No. A než člověku dojde jako, že mu jako nikdo nesliboval, že se bude mít dokonale, tak... No a z toho vznikla teda ta potřeba něco začít. A začala jsem si psát do šuplíku rozhovory a byly do šuplíku. A pak jsem měla nějaký hnutí mysli, asi po půl roce. A poslala jsem to do nějakého časopisu, jenom jako ukázku. A oni to tam otiskli. A na to konto mi zavolal z vydavatelství host Martin Štér, který je jako do dneška můj redaktor. Aha. A říká mi, nechcete vydat knihu. Jo. No tak... To byste byla blázen, abyste to neskusila, že? No, to bych byla blázen. No, abyste vydala první knihu a nechce dostala cenu, a hned velký úspěch. No, ale bylo to takový jako... Bylo to těžký, protože najednou se na mě... Chápete, vy jste jako zdravotní sestřička, umíte tam, já nevím, na sále, kde co, ale pak jako najednou přijdete a někdo se na vás kouká jako na spisovatele a vy víte, že vlastně nejste, neumíte to řemeslo. No to by nevzpomeňte, jako představte si, jaká je asi studium literatury na zdravce. Jo, jako no, máte, ale jako tak přes... autor nemusí studovat literaturu. No. Jeho studují ty, co studují literaturu. No, jako... jako jo, no. Ale přece jen jsem v tom světě byla taková... Ale necítila jste se tam sami, nebo bylo to nový? No tak věděla jsem, jak jsou blbá, že jo. Jako... Jo, ale vy jste pak studovala filozofii? Jo, já jsem pak i jako na to konto šla jako studovat filozofii a... Ale jste taková trošku hyperaktivní. Myslíte? No tak studujete filozofii, do toho stíhnete být anorektička. Jak dlouho jste byla anorektička? No dlouho, ale dlouho jsem si to taky jako neuvědomovala, že je to anorexie. To je takový ten pěkný pocit, když stoupnete na váhu a máte o 2 kila dolů. Znáte? To neznám. No. Jo. Já znám ten druhý případ. No. Stoupnete a vidíte, anorexii nemá. No, ale ono v tom pak prostě, oni to lidi furt nechápou. Oni se vždycky... Vy jste o tom taky napsala knížku, jo? Jo, o tom jsem taky napsala knížku, ta se jmenuje Já jsem hlad. Ale oni hlavně lidi pořád to jako nemoc nechápou a pořád nechápou, když teda anorektička má chuť na jídlo, tak jak to, že se nenají? No a jak to vysvětluju? No to je prostě fakt, jak závislost prostě na alkoholu nebo na drogách, jo. Ten hlad, vám je tělesně blbě, ale kocovina je, že jo, když se opijete, taky blba, ale jak nejíte, tak máte ty samé pocity, jak když jako se opijete nebo jedete když v drogách. Nejíte? No jasný. No to mi nikdo neřekl. No a... Čili vy když nejíte jako anorektik, tak když jste... Tak je vám krásně. Tak máte euforku, jo. No jasán. A proto, a když se nají... Já to vám úplně obrácím. No. A anorektička, když se nají, tak má tu kocovinu. Jo, takhle. Jo, ona prostě najednou má tu depku a je jí hrozně blbě a tak. Chuděrka. No, takže prostě pak ona jako... Když se nají, tak se jí z toho pak udělá no, špatně no, vlastně. No, jako psychicky, ona má pocit, že to celý.
Podělala, že no, se to přerušilo. Jako, no, nebo... no, no, a že už není ta paní dokonalá a paní nesmrtelná, což oni si jako myslí. A jak jste se z toho dostala? No, já nevím, zestárla jsem. Jo. Jo, že tak jako už jsem pak... Že jste si jako začala jíst. Že mě to přišlo jako zbytečný, nebo já nevím. No ne, ale tak ten motiv toho nejíst je spojený s tím vypadat dobře? Ani tak ne právě, no. To je taková jako iluze. To se vám to fakt, myslím, no. To se fakt musí jako semknout všechny různé věci, že vy se jako, jo, problémy ve vztahu, v rodině, v životě, jo. Jakýkoliv, jo, to si může jako, že jo, představit cokoliv. A to jednoho dne vlastně anorektička. Ona by třeba byla jako alkoholička, jenomže je na to moc slušná. Takže jo, to je jako, jako proslušný, to je závislost proslušný. Je to takovej chlast proslušný. Jo. Jo. No je pravda, chlapi to asi vůbec nemají, že? Mají. Mají to? Mají, jo, jo. Jo, jo, jo. Jo. To a říká se jim anorektici? No jasně, jo. Jasně. No. Oni často jsou to neúspěšní sportovci, jo, kteří prostě... A jsou hubení? No, jsou hubení a nevypadá to fakt dobře. No, to si musím dávat pozor. A... Já si myslím... Ještě mi řekněte, dědina to je jaksi nějaká reflexe toho vašeho osobního života? Ne, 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 to je moje, to je fiktivní dědina. Já jsem si ji teda jako nářečím umístila na Vysočinu, protože aha. To v podstatě znám, to nářečí. A tak někteří starší lidi tam takhle mluví a... Aha. Vlastně toho nářečí ubývá, když ano, je tam třeba 40-letý řezník, tak ten už sem tam řekne vařijou, smažijou, ale nějak jako zásadně už nemluví tím nářečím, ale dobře se mi to psalo. A co je teď vaše poslední knížka? No, dědina. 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 A dědina, předtím, každý má svou, předtím jste taky psala něco pro mládež, je? No, předtím jsem napsala pro mládež Flouk a Líla a Julie mezi slovy a... No a předtím pro dospělý vlastně sítě, příběhy. No, sítě. A kolik knížek už jste teda vydala? Sedm. No. No, tak vy jste dneska už renomovaná a zkušená spisovatelka. No tak už si trošku připouštím, že bych si mohla i říkat spisovatelka. Jo? Jo, už to trošku převažuje nad tou zdravotní sestřičkou. Ale vy všechno zvládnete. No tak co mám dělat? No je to obdivuhodný a krásný. No děkuji. Vy taky. Petra Dvořáková. Já vám dám tady. Děkuji. Tak.